Tak já vás vítám, přátelé, opět v garáži a dneska bych si představoval, teda, že bych sundal vlastně výfuk, trochu ho odrbal, pak ho stříkl a ještě tam ten nosník toho výfuku, jako říkám, představoval bych si to, že bych to udělal, ale jestli se to povede nebo ne. Tady máme tři šrouby, tam potom vidím jeden, dole to už není dokonce a potom je to na ten výfuk. Teď bude otázka, jestli když to sundám, jestli nebylo lepší do toho třeba nehrabat, ale uvidíme, až jak to sundáme. Takže já si vezmu nářadí a půjdeme pomalu na to. Tak, jelikož jsem byl tak šikovný a jak jsem asi předpokládal, proč do toho hrabeš cipe, když nemusíš, tak tady máme dva urvané šrouby. Takže to uděláme úplně jinak. Já to prostě zhodím sání, karburátor, podívám se na ty svody a uvidíme. A pořádně asi začneme. No. Takže asi takhle. Ze tří šroubů bude teď úplně něco jiného. A tak, jinak bych to musel udělat asi za nějakou dobu, tak to rovnou rozděláme a podíváme se co a jak. Já vám potom budu ukazovat nějaký progres a teď to spíš bude jenom montování a rozdělávání. Ještě někde třetí. Kde? Tak, porozlil jsem já i ten třetí šroubek vzadu, no klasicky každý šroub na něco jiného. Ten byl 13 a světe div se, otevřenou 13 jsem tu pořádnou neměl, tak to bylo bomba. Nevím, kam se to podělo zase. Tak, trochu se nám to otevřelo, no vypadá to opravdu zajímavě. Karburátor je taky zajímavý. Tak to vyčistím na sobě všecko a budeme pokračovat v krasojízdě. No. Tak, zase pokračujeme dál. Tady oddělali jsme odcítiče, jako elektro, tady plyn, no a budeme se to pokoušet pomalu sundat a probojovávat se dál a dál a to můžeme sundat a když tak se podíváme, co vlastně všecko tady nás ještě čeká. Jo, ono je to vždycky. Jak začne člověk hrabat do něčeho starého, co drží, není to radné. Radši se na to vysrát a až to praskne, tak to praskne. A pak se to prvé řešit. Ale tak uvidíme, co nás tady ještě čeká, co nás překvapí. No, kdybych to tady měl vytápět,
Tak by člověk mohl přes zimu, jenomže tady, tady to není vytápěné a bohužel v zimě to tady není nic moc, takže v zimě je tady akorát to odložit a nechat to pěkně čekat, až bude sezóna. Tak, ještě by tady měl být tenhle čtvrtý šroub. No, vidíme. Tady se zadrhlo. Ale... Tak proč jsem si to nenastrkal blbec, že? Výborně. No, teď už je to nějak... Teď je to jedno, ale tak... Tak, to bychom měli vyndané. Tak, pojďme si ho prohlédnout, jak vypadá. No, je tam líč. Trošku vyčistíme a tak. Tady to trošku kapinka, ale jinak není až tak nejhorší. Viděl jsem aj horší. No, dejme tomu, dobrý. Tak, máme vyndané další, ale ho očistíme zvenku, ať je to krásné. Puštěné šrouby, OK. No a jedeme dál. To se vyčistí, dobrý. Tak, co nám tu zbývá? Tak tu máme dva šrouby. Tady třetí, dobrá. Je to trošku... Stříkáme. Fajn všecko. Tak, výfuk se nám podařilo konečně odmontovat. Byl to boj, ještě to vyslo tady na tom, ale ten šel dobře, ty ostatní šrouby šly dobře, ale tyhle dva jsme vlastně odpálili, takže to potom sundáme.
ale ten třetí šel dobře, takže dva jsou a budeme se muset pustit do čištění. Tím se nám i ten blok celkem uvolnil, ty svody taky sundáme, očistíme pěkně, no bude to aspoň k něčemu. No. Podíváme se, co tady máme dál, jak nám to tam všude rezne. Prostě, jak se začne sundávat věci, tak to všechno se odhalí a není to dobré. Sundáme. Doufám, že se mi to povede pěkně vyndat. Tak strašně není, ani marný, ale jo, trošku to, a tady dostala nějaké rány, ale dobře, vykartáčujeme to, nastříkáme, tak to vypadá aspoň na oko, to ještě nějakou dobu vydrží, ještě budeme muset kupovat, ještě sundáme tady ty svody, tak ukážeme, co pak nám to tam ještě drží, si myslím, že už je nic, takže to jenom takhle. Vyndáme jej borně, tak a tady dva ty šrouby, a tak je to za co chytnout, v klidu to nastříkáme. Vydáme to, OK. Tak, tím jsme se dostali i k tomu bloku. Tak jsem sice čistil, ale tam bylo spousta věcí, takže to dočistíme úplně. Dočista. Výborně. Vytěsnění budeme muset koupit. Tak s tím se stejně počítá, když se to sundává, takovéto věci. Jenom trošku jsem teda nám to čistil, protože to bylo fakt jako dost zasrané. Vidíme, co se s tím, aspoň trošku, jak to vypadá. Co bude třeba povyměňovat, vyměníme ještě. Tady ta nádobka, ta je též hnusná, špinavá. Ty gumové asi taky pomalu nakoupíme, povyměňujeme, ať to vypadá, ať to nějak vypadá. Tak já jsem se rozhodl, že abych k tomu měl lepší přístup, tak shodím tady tu zadní hátknu a začal jsem teda tím nárazníkem, který vlastně je tam dva šrouby na bokách a dva to tady drží tím, takže já už jsem si to jako tam předudělal, protože to bylo šalené, bylo toho hodně, tak a zůstává mi tu mlhovka, výborně, no taky jsem zapomněl, myslím jsem, že to bude přímo na tom, ale není. Takže jeden vede tady na ukostření, druhý vede někam do pryč. No. Tak to je teda opravdu rác. Máme mlhovku, není na to, když jsou šroubky do sádrokartonu. Tak to je fakt samodomo. Tak, je to. Odpojíme. Tak, tak tu máme mlhovku. No, to je, že taky pěkně špinavá. Dobrá. Protože ono je to vždycky jasné, ale dneska, zítra a kdo ví, kdy to budu dávat dokupy, takže kdo ví. Tak jenom ať je to popsané, to se snad bude chtít očistit, ježiš, to se napatla, ne. OK. Tak, a tady máme nárazník. Dobrá. No, už to točilo, no. No,
ale to asi budu muset i tyto háky sundat. Co to drží. Tak to jsem zvědavý, jak to půjde. No. Tak já zase půjdu montovat a uvidíme, kam se dostaneme. Tak, se mi podařilo odmontovat teda takovéhle samodomo. Každý šroub úplně o něčem jiném. Co máme to? Tak aspoň jsme se tu dostali. A zjistil jsem, jak jsem to poprvé nastartoval a posunul, tak jsem zjistil, že mi něco trošku... Byla nějaká loužička, malá sice, ale bylo něco pod autem, tak teď už je to jasné. No tady. Tady mám to asi trošku to rezavé a tady někde to ta guma pouští. Jako není to nic strašného, ale je to tam. Takže to budeme muset taky potom se podíváme na to chlazení, protože tak když už to máme rozdělané, tak. Tak. No. Na to, že jsem chtěl jenom sundat výfuk, jenom ho natřít, tak to dopadlo asi takhle. Takže sundali jsme tady vlastně nárazníky, zadní čelo, světla se dali bokem, tady svody a tady je další. Tady to máme vlastně, jeden čerou vydržel, dva bohužel ne. Takže máme co dělat. Ty dva odděláme a zrovna teda vyčistíme všecko, co tady máme. Karburátor, máme různě rozházené součástky. No, tady čelo. Takhle. A takhle dopadla škodověnka. A tak aspoň se tam dostanu a vyčistím všecko pořádně. Zjistili jsme další věci. Že nám tady voda trochu kape. Tady v těchhle z těch spojích. To se musí. No, tam to je pěkně rezavé a kapka. A samozřejmě i tady. Tam to tež nějak tady prochází. Takže to uděláme. A jestli někdo hrál a dokonce namaloval značku žlutou. No to je myslím to poslední, co to potřebuje, tady tohle to celé zastříkané od barvy. Trošku jsem to očistil, ale je tam ještě i nějaká původní, ještě červená, nejenom ta žlutá, ale ještě nějaká taková červeno hnědá. No, tady krásně zastříkané všechno od barvičky. Tady se nám to pěkně ukázalo, jak je to pěkně špinavé a hot oleje. No, tak bude co dělat.